Dobrý večer. Tak já jsem to, nevěděl jsem, jak to mám udělat, tak jsme udělali takový průřez, co nám proletělo hutí, tak to začneme vlastně od toho nejstaršího až po nějaký práce pro výtvarníky. Tak to spustíme. Tak tohle je začátek vlastně, co jsme dělali na huti. Začínali jsme výrobou kopií, tohle je jako lodička barokní. Nejvíc práce tam má teda Rytec, z té hutě tam toho moc není, ale vypadá to docela dobře. Dělalo se jich docela dost. Tak, co tam máme dál? Tohle to je kopie barokního poháru, řezanýho, je to nějaký Slezsko. Zase tam je víc brusičiny než té hutničiny, ale brusiče mám dobrýho, je to na tom vidět, tak jako, taky se jich udělalo dost, takže je docela úspěšný sortiment tohle to bylo. Tak, a tohle to jsou nové kopie. Myslím, že ta napravo, to je originál, ty dvě jsou kopie a to teďka spolupracuju právě s bráchou Martina Nenského, s Honzou. To je vynikající malíř a vlastně tohle je nějaká kopie perský láhve, která se vyráběla někde v Čechách v 19. století a docela se povedly taky. Tak. Tohle je vlastně přechod mezi, vlastně jak se vyvíjelo z těch kopií, pak vlastně novější věci. Tam napravo je malý nástolec, který vlastně byl, jsou snad dva na světě jenom. Je to vlastně, bylo to vyrobené ke korunovaci Ludvíka 15. a to vedle si nechal udělat vlastně do Saudské Arábie, šejk si nechal udělat 1,20 m vysoký ten druhý. Tak, tohle to jsou, to už vlastně, jedeme furt v tom starém stylu, ale už je to vlastně nový použití. Tohle jsou vlastně poháry čínský znamení, nebo část té série čínských znamení, je jich teda normálně 12, vole by se to sem nevešlo, tak jsme nechali jenom dva. Nejoblíbenější je moje, tam je ta koza. Tak, a taky to je docela, jo, a zase se to vyvinulo. Z těch pohárů, protože ty poháry jsou malý a všem se to zdálo hrozně drahý, tak jsme to začali zvětšovat a začali se z toho vyvíjet ty figury. Tak to je zase čínský horoskop, zase oblíbená koza a teď se to dělá jako, normálně jako seriová výroba. Teda. Tak tohle je figura, rozpětí má 65 cm, je to vlastně jako v životní velikosti ten sokol. Bylo to taky dělané do Arábie a je to dělané teda ze třech dílů, vlastně ten sokol a ta rukavice. Není to lepený, je to vlastně zkoušeli, aby jsme to dali vůbec dohromady, tak to je vlastně skládaný, smontovávaný přes kovový díly. Tohle je to samé, když jsme byli v těch ptákách, tak jsme začali dělat, jsme zkusili i Fénixe, zrovna jsme měli červenou na pánvi, tak jsme to teda udělali. A taky má stejný to v rozpětí křídla těch 65 cm a dole to je normálně litá plastika, to jsme nedělali na huti. Tak, tohle je taky část čínského horoskopu, výborná fotka, ten uran z toho leze jako hodně moc, jináč je to teda zlatý, jo. Ale ono jak je v tom trošku uranu, tak to trošku chytlo takový zelený nádech. No. Je velikost nějakých 35, nevím asi na 40. Tak, a když jsme měli, začali nám jít ty křídla, tak, a už nás nebavili ptáci, tak jsme, zrovna byl opalín na pánvi, tak jsme zkusili ikara padlýho. A ty se tak dělali v kolika exemplářích, asi ve třech se dělali. A ještě teda chybí k tomu sokl, protože většinou to děláme na poslední chvíli, takže vlastně ty fotky vám teda úplně zběsilí. Tak, tohleto je taky zajímavá věc. To byla původně tavená plastika, pak se mi nelíbila, tak jsem tomu urazil nohy a hlavu a píchl jsem to zpátky na píšťalu a celý jsem to přemodeloval a vyšel z toho, tenhle ten gepard má asi 55 na 40 cm. Tak, tohle je součást, nebo byla to součást vlastně onyxové desky, mělo to být svítidlo do takového interiéru, mělo jich tam být asi 15 těch lebek, ale protože zákazníkovi došly peníze, takže vlastně jsme udělali akorát 4, teda zaplať pámu je zaplatil a vlastně zůstali z toho akorát ty 4 lebky. Myslím, že to byla antilopa, tenhle ten muflon a šablozovej tygr a ještě tam byla, jo, a ještě jedna antilopa. Tak,
Tohle jsme dělali pro klienta do Ruska, má to 1,40 m x 40 m. Není to teda z jednoho kusu, na píštěle jsou dělaný akorát ty koně a ten kočár, tam to je, to firma Zdeněk Hlodský nám utavila ten spodek. A je to s montovávaným, že by se teda vůbec nedalo převážet. Ten kočár dokonce jezdí teda, jo? Dá se to jako hračka, no má je tahat jak kačer. Ale je to dost drahý teda. A tohleto, jo, to když nás už nebavili zvířata, a už jsme těch zvířat měli plný zuby, tak jsme říkali, že zkusíme něco jiného. Tak jsme šáhli, teda, že budeme dělat, tady jsou boty, myslím. A protože ta bota sama o sobě se mi nelíbila, tak jsme k tomu ještě přidělali takový ty, ono to je z Uranu, takže ty dubce jsou takový démonický. A tam ještě brouček teda. No. Tak, další věci, které teda vyrábíme, jsou lustry. Je to teda od návrhu až po konečnou realizaci. Tohle je vlastně jediná fotka lustru, kterou mám, protože vlastně většinou to děláme na poslední chvíli opět. Takže, a nebo když to fotíme, tak je to tak, že fotí se to v dílně, takže to je tak strašidelný. Takže tohle je jediná fotka, kterou mám lustru. A vlastně tím je tam hodně zlata, protože to je zase do Číny a nebo se to dělá do Ruska, takže tam zlato musí být. Tohle je fotka z hutě, jak se vyrábí ten dráček právě na tom z toho lustru. Je to, já nevím, asi 2,5 hodiny práce, tak zhruba. No, obřejmání a lepení. Samozřejmě teda, nedělám to jenom já, jsou tam i tovaryši, bez kterých to vůbec nejde, jo. Jako ty opravdu, to je vlastně, to jsou druhý ruce, jo. Tak, a tohle je největší figura, co jsme dělali, to je už práce pro výtvarníky, to je pro mýho oblíbeného výtvarníka Kubo Berdycha. Jináč ten vodník, má to být jako ladovský vodník, má 95 cm a sedí, kdybyste ho chtěli vidět naživo, tak sedí na takovým 4-metrovým klacku u rybníka v Hlovousích a je vidět i ze silnice. Když na něj svítí sluníčko, tak to svítí jako bejk. Tak, tamhle sedí teda před hutí a vyhlíží Kubu, až si pro něj přijede teda, jo. Tak, tohle je další spolupráce, to je Honza Janecký, ta váza má 1,30 m a je tam teda víc malířiny teda, jako je na tom vidět, je to do Arábie a je to snad největší váza, co jsme kdy foukali teda, no. A mám radost té barvy, ta barva se fakt povedla teda. Tak tohle je vlastně pro začínající výtvarnici Hanku Fanfolíkovou, co by dělala, myslím, že tohle je Marnost, myslím, že se to barvě. Myslím, že jo. O. Je to asi 60 cm kruh a na tom je ta lepka. Takže bylo to těžký a dalo to moc práce. Tak. Tam je další. Ty měly být pohromadě, ty dvě. Takhle nejsou. A tohle je nějaká instalace. Je to taky veliký, ono to takhle nevypadá, ale je to taky veliký. Je tam já vám to popíšu. Tam na jedné straně je liščí lepka, je zaplaná do barokních listů. Je to vlastně, má to jako ve stru baroka. A tam jsou, jako je to ze štuku stažený takový barokní lístky. No. Ale pak je to propletený dohromady. Trvalo to asi, no, jak jsme to dlouho dělali, asi 8 hodin. Tohle asi 60 nebo 70 cm. Detail tam je, možná se dá vytáhnout ta lepka, ale oni to zase nepůjde. A je to vlastně na zdi přidělaný, tak tam jsou vlastně skleněný čepy a pak jsou tam nasádrovaný vlastně takový, no vlastně válečky a tím je to přidělaný ke zdi. No. To je asi všecko. No.